Tak, dobrý den nebo dobrý večer, podle toho, kdy budete video sledovat. Téma, kterým se budu dneska zabývat, je téma Ouroboros 99 ke smrti, anebo jak má gnostik mluvit se smrtí. Prosím vás, téma kolem smrti je absolutní tabu. Je to něco, co si myslíme, že v našich životech se neprojeví něco, co tam nebude, protože vždycky se mluví o smrti těch druhých, že jo, ty, kteří to už nezvládli. Tohle přirovnání jsem slyšel, to zase není moje původní, ale tohle téma se nás extrémně týká a každá minuta, každá hodina, každá vteřina, každá tisícina toho okamžiku je okamžikem, kdy můžeme ještě fungovat, kdy ještě tady jsme a náhle tady být nemusíme. Takže prostě čím dřív se tím tématem začneme zabývat, tím líp. Samozřejmě je to, prosím vás, součástí takových depresivnějších témat, takže pokud nechcete sledovat depresivnější téma ve mém vysílání, tak si teď to vypněte a raději si pusťte něco jiného, protože já se budu zabývat tím nejdepresivnějším tématem, může vám to způsobit religiost, trauma, pokud máte PTSD nebo máte nějakou depresivní poruchu, může vám to způsobit prostě nepříjemné minutky, nepříjemné chvilky, nepříjemné nějaké zážitky a to bych nerad. Takže pokud prosím vás nechcete tohle téma rozebírat, tak teď je čas si to vypnout, protože nejsme ještě vnitř toho jádra. Já půjdu hodně hluboko, protože samozřejmě se to týká i mě. Netýká se to někoho ostatního, tohle to se týká mě a já se nad tím musím zamýšlet. Já jsem se tam nedal, no, teď už teda, už se přepínám do té fáze, kdy budu mluvit o tom tématu, takže předpokládám, že ti, kteří nechtějí mít depresi z toho, že by se někdo bavil o tématu smrti, tak prosím, už tu nejsou, takže teď už budu mluvit velice otevřeně, ať se nám daří trošku načerpat nějaké myšlenky k tomu, že by všechny věci mohly být úplně jinak. A myslet na to, já mám v hlavě tu krásnou větu z filmu, kde byl můj oblíbený herec, no, teď si nemůžu samozřejmě vzpomenout na jméno. Ha, to ta jména, netuším, prosím vás, řeknu ten citát, kam všichni půjdeme, tak tam nemůže být tak zle. Jo, protože samozřejmě první fáze je, že to budou všelijaké náboženské skupiny a sekty a i ta univerzální platná velká náboženství, která si myslí, že mají prostě odpovědi na všechno, takže i na tu smrt. Takže prosím vás, u těch platí přesně to, nepřijmeš-li mé náboženství nebo mého proroka, mého spasitele, čeká tě smrt a za ní tě čeká soud a budeš věčně trpět někde. To už působí velké religiozní trauma a myslím si, že to je úplně za hranu. Já jsem se tomu věnoval, když jsem probíral různá témata na svých webech a bylo to docela drsný v tom, že předpoklad, jak se zabývat tou smrtí, byl více, takže lidé mi začali psát a když se podíváme na ten můj playlist, a tak jedno z těch témat právě přijmou Krista jenom proto, že mají strach jít do pekla. Jo, to znamená, že mnoho lidí, a to prosím vás, naprosto se dá poznat, přijímají ty náboženské nauky a ty spasitele a ty proroky právě proto, že jim říkají, když půjdeš za námi, neprojdeš do pekla, projdeš do ráje. A teď se slibuje ten ráj, jaký bude dokonalý, jak to tam všechno půjde. A ve finále je to prostě pořád jenom o jedné a téže věci, že se dostáváme ke strachu a traumatu smrti, protože ti lidé prostě takhle myslí a takhle je to děsivé.
Já jsem na to téma už hovořil, tohle to bude speciální díl o smrti, takže tady o to budu hovořit ještě víc a tenhle díl samozřejmě se nemusí líbit žádným těm náboženským vůdcům, spíš ne, spíš vůdcům, kteří právě používají strašení peklem a ohnivým jezerem. Se úplně vidíte to na nich někdy, že se úplně v tom utápí, co přednáší. Já jsem zažil ohnivé kazatele, zažil jsem lidi, kteří prostě vyprávěli jenom to nejhorší, co nás čeká, když nebudeme věřit v Krista. A v tu chvíli to celé to náboženské shromáždění se změnilo v prostě dav vystrašených lidí, kteří prostě vědí, že bohužel tou smrtí asi projdou, ale všichni si nějakým způsobem účastní na tom shromáždění a účastí na té společné večeři páně, když to v křesťanství, a účastí na tom, že odevzdali svůj život Kristu, protože měli strach, jak to s nimi dopadne po té smrti, tak se změnili v dav prostě lidí, kteří žili ve strachu. A religious trauma je něco, co náboženství naprosto pěstování úplně od základu. Myslím těch demiurgických náboženství. Ale ono se to, prosím vás, projeví v jakémkoliv náboženství a spiritualitě. Jakmile někdo začne operovat strachem ze smrti, začne operovat s tímto pojmem, začne vyhrožovat, začne poučovat, začne říkat, že musíte rychle uvěřit a musíte se k nám rychle přidat, protože teď nás čeká prostě rychlé rozhodování a když ho neuděláme teď hned, tak se hned vyjdete a zemřete a pak už to nenapravíte a pak už to budete litovat. Kdy se předpokládá, že jedno jediné rozhodnutí změní celý náš život do jeden jediný okamžik, kdy se vyhneme ohnivému jezeru a věčným mukám. Ti ohniví kazatelé, prosím vás, všech demiurgických náboženství, neberte to jako jenom na křesťanství, ale i na ty ostatní, prostě se v tom vyžívají. Prostě uvěřte nám, buďte s námi, věřte tomu, co vám říkáme, protože my máme teď tu pravdu a my jsme tady o to, aby jsme vám řekli, co ta pravda je, abyste se uchránili před tím věčným trestáním. No, co na tohle říct, jo? Psycholog vám řekne, že prostě z tohohle vznikne přesně to, co z toho vzniknout může, to, co z toho vzniká. To znamená to religious trauma, to znamená to nejhorší, co může člověka potkat, že se z těch otázek v podstatě pomátne, protože nedokáže za A věřit nějaké božství, které působí na něj takhle zle a prostě takhle mu jasně najevo dává, že když nedá prostě do pořádku všechno, tak ho čeká peklo. Oni se v tom vyžívají, jako některá ta shromáždění křesťanská, já jsem si některá z nich pak jako zapamatoval a některých se mi i zdálo. Prostě jsem zažil ty pekelné kazatele, ty, který prostě já jsem pocit, že ti lidé sami, když mluví za tou kazatelnou, se najednou z Krista proměnili toho ďábla, který prostě teď to tam ovládne, že teď tam vládne tím strachem. A teď to vede právě do toho religious trauma. Je to pořád jenom o tom samém vzbudit v nás nějaký strach, aby jsme udělali nějaká rychlá rozhodnutí. A nejlépe samozřejmě vstoupili do nějaké náboženské společenství nebo sekty. Prosím, každý den sleduju různá náboženská společenství a náboženské cesty a dostávám se k tomu, že každý den objevuji i právě na Facebooku a na různých webech nová a nová náboženská hnutí a prosím, už zase začal další mesiářské hnutí, které chce vlastně najít cestu a přijít, z nás dokonce přijde ten Ježíš rozdělený na Ježíše a na Krista, jo, to je další náboženské hnutí, které teď přijde.
nebo které už aktivně jakoby prosazují nějaké stránky, a nebo dokonce vznikají už i plány na obnovení třetího chrámu v Jeruzalémě. Takže samozřejmě, ale tak, že by to bylo, byl to chrám, který bude pro všechny lidi přístupný, pro všechny abrahamovské náboženství, takže samozřejmě to abrahamovské náboženství, které nemají žádnou šanci, že se tam může dostat. A všechny ty abrahamovské náboženství, to nejsou jen ty tři základní, které známe, ten nás zapomněl jako judaismus, křesťanství, islám, ale patří k tomu další náboženství, která prostě buď navazují na část nauky, nebo se drží úplně nových nauk, ale jen tak okolo kráčí třeba kolem toho abrahamovského boha a snaží se ho nějak začlenit do té své věrouky nebo ty texty. Takže zjistíte, že mají Bibli a něco, Bibli a nový svatý text. A těch náboženství tohoto typu je, přibývá hodně. Já jsem se k ním vyjadřoval v jednom z mé dílů a to bylo právě přehled stvořitelských náboženství pod vlivem Demiurga. Takže doporučuji si tento díl pustit. Je delší, ale tam je ten přehled úplně kompletní. To znamená, přesně ukazuje na ty znaky, které všechny ty náboženství mají. A všechny ty znaky, které mají, z mého pohledu, všechny vedou k religiózním traumám. A všechny vedou k PTSD a všechny vedou do depresí a nevedou k něčemu smysluplnému. To znamená, výjimku tvoří ta náboženství, která člověku nevidí to zlé, to nejhorší. A začínají, když vlastně na ty náboženství narazíte, tak nezačínají s tím, že jste extrémně zkažený a že potřebujete rychlou nápravu, ale začínají z úplně jiných úhlů a zbudí ve vás tu krásnou boží jiskru. Když si projdete potom mé gnostické výklady k základům gnosticismu a k dalším naukám, tady je třeba jeden díl přímo ukryste, jenom protože mají strach jít do pekla. Tady mám přesně ty rozdíly, které jsou mezi nedemiurgickými náboženstvími a demiurgickými. Takže doporučuji si to projít. Dozvíte se informace právě o tom, co všechno se používá jako nástroje strachu. A potom právě to religiózní trauma. Já to pořád připomínám. Náboženské trauma je důsledkem událostí série, událostí vztahu nebo okolností v rámci náboženské víry, praktik nebo struktur nebo s nimi spojení. Ta jednotlivec prožívá jako ohromující nebo rušivé, má trvalé nepříznivé účinky na fyzické, mentální, sociální, emocionální nebo duchovní blaho. To jsou prostě věci, které mají vliv na váš život. Můžete se tomu vyhýbat, ale pokud si projdete religiózní trauma, je to, do religiózního trauma opravdu můžeme počítat i strach ze smrti, ale i strach z těch různých konceptů Boha, které nás straší tak, že třeba některá představují své náboženství, že pokud samozřejmě se nepřizpůsobíte jejich náboženství, tak vás po smrti Bůh sežere jako jedojet. To je třeba nagualismus od Karla Castanedy, nebo Carlose Castanedy, Carlos Karel, jo, dá se to použít, takže o Carlose Castanedy. Pro nás toto je sice náboženství umělé, fiktivní, nicméně jedno z nejtvrdších. Pak můžete k tomu přiřadit třeba sci-fi náboženství podle Lovecrafta, že jo, jeho antikosmicismus a celé to lovecraftovské monstrózní náboženství, které prochází knihami Lovecraftovými, uvědomit si, že prostě tam se píše o těch nejhorších představách, které lidé kdy mohli vyslovit o náboženství. Akorát Lovecraft využil té věci, on byl teda ve své době agnostik, i když spíše potom z jeho projevu vycházel ateismus, přesto dokázal k tomu mýtem a tím lovecraftovským mýtem vytvořit obrovskou vlnu strachu skrze ty knihy. Je to jako by hororová literatura a to není nic pro slabého diváka, protože se a čtenáři do toho se můžete opravdu hodně ponořit a zjistíte, že možná, že Lovecraft vyslovil všechny
ty nejhorší dojmy právě lidí s trauma ve svých knihách, jo, a povídkách. Takže takový ten strach z toho kosmického neznáma, že, které se o člověka vlastně vůbec nezajímá a zamáčkne ho jako tu mouku a podobně. My nemusíme samozřejmě chodit pro tohle daleko, jo, protože stejným způsobem s námi může jednat i ten starozákonní bůh Jahve, kterého mnohí ctívají třeba jak v judaismu, tak v křesťanství, tak v islámu a dalších náboženstvích demiurgických. Musela z demiurgická náboženství, to je všechno ta náboženství, kde je nějaký ten stvořitel. Ale tenhle stvořitel třeba jahvistický je děsivý v tom, že vám řekne Izajášovi 45, ve verši 7, já vytvářím světlo a tvořím tmu, působím pokoj a tvořím zlo. Já, Hospodin, konám všechny tyto věci. To znamená, v tuhle chvíli, tahle věta je přesně tou větou, která způsobuje radiostrauma. A v tu chvíli, pokud vy jste v nějakém náboženství vychovávání a tyhle ty věci slyšíte, tak říkáte, takže já jsem vlastně tady z povinnosti, protože nade mnou je božství, které vytváří i zlo, které ho tvoří. Vůbec se s tím jako nijak neschovává, jo? Takže tvoří zlo. A vůbec jako neřekne, že ne. To je děsivé, tak jako věřit v náboženství a božství, které tvoří zlo, je pro mě úplně šílené. Já, když jsem jakoby uvěřil do Krista, tak samozřejmě dneska si dokážu otevřeně přiznat, že jsem měl za sebou už v tu chvíli nějaké zlé zkušenosti a radí dostal ma z jiných větů. Nechci úplně popisovat dopodrobně jaký, ale prostě blázností, který mě postihlo, takové lavkrašovské šílenství a konání, které by se dalo přiznat tomu lavkrašovskému šílenství, ale vlastně pak jako jsem narazil na toho Krista a já jsem to bral tak, že si prostě pojistím i to, že po té smrti skončím na dobrém místě, ale zároveň, když jsem pak následoval Krista zcela otevřeným způsobem a věřil jsem mu, tak jsem zjistil, že tohle to je vlastně věc, která není proto podstatná, jo? Že to není takové to nejhorší. Já k tomu pustím moje oblíbené video, které bych rád pustil na začátku, právě který reaguje právě na to křesťanství. To je mě nejbližší věrouka, takže proto o něm často mluvím, protože dokážu mluvit jakoby z toho jádra. Věřím, že úplně stejně by mluvil třeba gnostik, který by pocházel z islámský kruhu, tak by popisoval vlastně to, co se děje v islámu. Potom z gnostického hlediska taky by věděl, že popisuje demiurgické náboženství, ze kterého už utekl pryč. A je za to šťastný, protože nechce být součástí úplně stejného božství, jako říká Izajáš 43 ve starém zákoně, ve verši 7, já vytvářím světlo a tvořím tmu, působím pokoj a tvořím zlo, já, Hospodin, konám všechny tyto věci. Milý pane Hospodine, milý pane Jahve, já nechci přijímat božství, které budu muset věřit jenom kvůli tomu, abych dostal nebo nedostal nějakou trest. A už vůbec nedokážu přijímat božství, které má v sobě tomu a světlo, tvoří zlo a tvoří dobro v jednom. Mně to připomíná toho Jungova Abraxase, který prostě v jedné myšlence a v jednom pohybu světem tvoří v jednom celku ze všech těchto vlastností, jak dobra i zla, v jednom činu, v jednom myšlení. To prostě není v pořádku. A to jsou přesně ty věci, které způsobují religiost trauma. A já věřím, že ty lidi potřebují třeba i v tomhle tom pomoc, protože spousta lidí vám dokáže pak prozradit, že opravdu spíš věří pouze ze strachu. Prostě ví, že zemře, že to je taková ta jistota, kterou zatím nikdo snad nepřekonal mimo Krista.
A tam si ještě někteří pokládají, jestli to pak bylo tak, jak bylo nebo nebylo. Ale jde tu o to, že religious trauma prostě stojí na strachu a na tom náboženském strachu. Takže já teď pustím na uklidění něco, co by nám mělo trošku pomoct překonat ten prvotní strach, než to téma rozjedu úplně na fest. A zkusme do něj vstoupit radši s tímhle pohledem. Já se tady vrátím zpátky na YouTube, otevřím si ho jinde a máme tady určitě a zrovna to video, které potřebuji, tu není. Já si musím spomenout, jak se jmenuje. No to je úplně neskutečný, už to vím, láska vítězí. A tady Rob Bell, ale než nám Rob Bell to dostane, to tak musíme pustit samozřejmě zvuky plochy, aby jsme mohli video vidět. A video se nám začne přidávat za 2 vteřiny. Já ho pustím. Several years ago, we had an art show at our church, and people brought in all kinds of sculptures and paintings, and we put them on display, and there was this one piece that had a quote from Gandhi in it. And lots of people found this piece compelling. They'd stop and sort of stare at it and take it in and reflect on it, but not everybody found it that compelling. Somewhere in the course of the art show, somebody attached a handwritten note to the piece, and on the note, they had written, "Reality check. He's in hell." Gandhi's in hell? He is? And someone knows this for sure and felt the need to let the rest of us know? Will only a few select people make it to heaven? And will billions and billions of people burn forever in hell? And if that's the case, how do you become one of the few? Is it what you believe, or what you say, or what you do, or who you know, or something that happens in your heart? Or do you need to be initiated, or baptized, or take a class, or converted, or being born again? How does one become one of these few? And then there is the question behind the questions, the real question, what is God like? Because millions and millions of people were taught that the primary message, the center of the gospel of Jesus, is that God is going to send you to hell unless you believe in Jesus. And so what gets subtly sort of caught and taught is that Jesus rescues you from God. But what kind of God is that, that we would need to be rescued from this God? How could that God ever be good? How could that God ever be trusted? And how could that ever be good news? This is why lots of people want nothing to do with the Christian faith. They see it as an endless list of absurdities and inconsistencies, and they say, why would I ever want to be a part of that? See, what we believe about heaven and hell is incredibly important because it exposes what we believe about who God is and what God is like. What you discover in the Bible is so surprising, unexpected, and beautiful that whatever we've been told or taught, the good news is actually better than that, better than we could ever imagine. The good news is that love wins. Takže já určitě doporučuji knížku Láska vítězí, protože ta jedna právě z těch, která se zabývá třeba tím tématem z toho křesťanského pohledu, je jedna z mála. Druhá taková, která byla velice pro mě prospěšná, která mi ukazovala zajímavou cestu, tak byla knížka od C.S. Lewise Velký rozvod nebe a pekla, kde vlastně peklo bylo v podstatě popsáno jako nekonečně velké rozšiřující se město, kde ti hříšníci se rozcházejí do všech stran. A jelikož spolu nedokážou vycházet, nebo jsou tak zaujati pořád tím svým pozemským působením, a tak v těch svých nesmyslných hříších a nesmyslných představách, že se stěhují prostě a stěhují od těch dalších lidí někam pryč. Jo. Takže představ, že třeba Hitler bydlí 10 000 km od středu města, Napoleon 200 000 km, jo. A teď tam jeden odvážil, popisuje, že se šel podívat na toho Napoleona a
když ho teda našel, konečně teda po průchodu 200 tisíc kilometrů tím prázdným městem, že jo, protože občas tam potkal třeba někoho, ale ti lidé se sobě navzájem jakoby vyhýbali, tak ten Napoleon chodil pořád po té místnosti tam a zpátky a furt se zabýval tím, jak mohl prohrát bitvu u Waterloo a furt tam přemýšlel o tom, co všechno mohl udělat na to, aby to všechno skončilo jinak a ty dějiny se otočily tam, kam on chtěl. Do takovéto extrémní zaujetí, jo. To znamená, že tohle ta vize pekla byla teda pro mě milionka ještě horší. Jo. To jsem říkal, ale co s těmi lidmi, kteří třeba vědomě konají celý život zlo a nevzdají se ho až do té smrti, jo, a vstupují třeba s tímhletím vědomě do té smrti a nedají si v tom jakoby říct, že by se nad tím mohli zamyslet. No. Tam jako to je extrémně těžce otevřená otázka. No a pak tu máme lidi, kteří se nad tím zamýšlejí a kteří to berou i vážně, ale zase nabízejí se jim ty odpovědi, které, ve kterých nevítězí láska, ale ve kterých vítězí strach. To znamená, zůstává před nimi ten extrémní náboženský strach, který je prostě bere k tomu, že Ježíš je třeba, jak to mám v té reportáži, přijmou Krista jenom protože mají strach jít do pekla. Já jsem to jsem nevymyslel, já tuhle otázku, tu jsem zvěděl někde, teď to netuším přesně kde, musím na to ještě přijít, ale tak mi zůstala v hlavě, nebo myslím, že možná odroba byla, že vlastně z toho vyplynulo, z toho videa, přijmou Krista jenom protože mají strach jít do pekla. Jo. To znamená, že Kristus je použit jako náboženská pojistka. A že proto ty lidé chodí teda pravidelně do toho kostela, protože tu pojistku potřebují. No, že prostě když nebudou chodit do toho kostela, nebudou poslouchat ty kázání, nebudou se řídit těmi naučení, nebudou pečlivě poslouchat ty kazatele a kněze a nebudou jim sloužit a nebude to všechno spojené dohromady a že nebudou dodržovat i ty naprosto šílené nauky, jo, které třeba se vznikají v katolicismu z takzvané neomylnosti papeže a podobné věci. To jsou absolutní bláboli, protože žádný člověk není neomylný, to pak papež. Ty papežové v minulosti byly tak extrémně neomylní, že chování papeže třeba za druhé světové války, to prostě si říkáte, to je jako kdyby dneska papež František a on je velmi, velmi otevřený v tom, že prostě nazývá věci ve válce třeba Ruska proti Ukrajině pravými jmény a prostě vidí tam to satanovské působení z toho Ruska ven. To se zase Rusko vidí, když koukáte tím ruským pohledem ven, tak zase vidí to satana všude kolem vás. Tak poslechnete ty pravoslavní kněží, kteří slouží tomu Putinovi, tak to vidíte. Vidíte vlastně fanatiky, který prostě úplně extrémně odevzdali svoji vůli ne Kristu, ale císaři a hlásají jeho slovo, jo. Protože kdyby hlásili Kristovo učení, tak rozhodně nebudou a říkat lidem, aby šli do války bojovat za něco, co je naprosto špatný a zlý od samého počátku. Jo. Tohle je prosím vás všechno o strachu. Religios trauma, já ho budu pořád to jakoby zdůrazňovat, protože vím, co dokáže s lidma udělat. A to je fakt jedna z věcí, která je spojena i s tou smrtí a s těma pojistkama, jak si pojistit u toho božstva tu smrt a to, co se bude dít po ní. Já jsem na to upřímně jako nenašel odpověď, protože já, když jsem uvěřil v Krista, tak to bylo určitě i z toho strachu těch předešlých dětí, které jsem absolvoval dobrovolně. A zároveň ale jako jsem tam cítil jakoby novou naději tomu, že ten život může jít jiným způsobem. A on šel, protože pokud to vaše vyznání je upřímné, tak spirit, to znamená ten pravý Bůh a ten pravý otec Ježíšek, který si toho všimne. Nevšimne si toho, já ve toho to vůbec nezajímá, protože ten má na starosti, prosím vás, já vytvářím světlo a tvořím tmu, působím pokoj a tvořím zlo, já hospodin konám všechny tyto věci.
to je božství, které nemá čas na lidské promluvy a lidská trápení a strach religiózní, no to už vůbec ne. Ono ho naopak vytváří, protože když si projdete potom, a já na to znova upozorňuji, mám tady video třetí Bible jako provokace, protože nás to je video, které vzniklo jako čtení článku od izraelského mystika Alexandra Mastrovoje, Bible jako provokace, a máte tam samozřejmě pod tím videem odkaz na to, jak v angličtině, tak samozřejmě i v češtině. A je to tam vlastně vysvětláno v tom videu, co všechno tam pokrývá. Tak celý ten starý zákon je právě braný jako provokace. On v podstatě i ten nový. Ale ten nový má v jedné věci trošku jednu změnu, že jsou tam texty, které jsou tak proniklé spiritem, že opravdu těm lidem mluví třeba Janovo evangelium a podobně. Zase ale jsou v něm texty, které lidem mluvit by neměli, protože způsobili extrémní trápení, a myslím tím ten verš, ve kterém vlastně ti Židé mají podle Janova evangelia volat, omlouvám se, já tady mám nějaké mušky, takže se teď vás mu pomůžte. Ale v tom evangeliu zazní jeden výrok, který je naprosto tvrdý a vyvolal léta antisemitismu až do dnešních dob. Krev na nás a na naše děti za Krista, a to si kdykoliv to způsobilo nesáctva. Takže i to Janovo evangelium by potřebovalo pořádně proklepnout. Ono v podstatě všechny ty biblické texty. Akorát když řeknete křesťanům, že se mají podívat opravdu na vznik novozákonního kánonu očima toho, jak skutečně vznikal a pod jakou mocí císařskou římskou byl kontrolován jeho obsah a jak to bylo prostě předěláváno k obrazu Říma, obrazu císaře, ne Boha, tak vám řeknou, že ne, to měl pod dohledem svatý duch a Bůh by nikdy nedopustil, aby se tam našlo něco špatného. No a teď, co mi řeknete, prosím vás, pořád na ten starozákonní verš. Ten starozákonní verš, to je jedno z těch religiostrém, který mám i já. Já vytvářím světlo a tvořím půlku, působím pokoj a tvořím zlo. Já Hospodin konám všechny pro věci. Tohle je božství, který se hlásí k tomu, že je Otcem Ježíše Krista. Což, jak gnostici tvrdí, není. Jahve prostě není Otcem Ježíše Krista a bylo mnoho křesťanů od počátku, kteří nedokázali pochopit, že by se jakkoliv mohlo slučovat učení Ježíše Krista se starozákonním Jahvem. To, že k tomu došlo v Novém zákonu, to, že došlo k nějaké směsce absolutně protikladných tezí, absolutně protikladných, protože třeba nejvíce to ukáže v tom Janově evangelium v debatách s těmi farizeji a zákonníky, kdy prostě Ježíš Kristus na chvíli říká, já jsem přišel od Otce, stejně mě nepoznáte, stejně nechcete nic slyšet, tvrdíte, že posloucháte nějaká písma, ale písma jsou vám k ničemu, já jsem teď tady mezi vámi něco říkám a vy mě stejně neposloucháte. A i kdyby přišel další mesiáš, kdyby přišlo stovky, tak vždycky dopadne stejně. Vždycky každého, a teď to říkám s proměnutím, utlučeme. Protože nám bude říkat něco, co nebude souhlasit s našimi náboženskými texty a primárními zdroji té nenávisti, lásky a všech těch šíleností, které jsme kolem toho uspořádali. Myslím, že Krista by nepustili do některých kostelů dneska, protože některé kostely křesťanské jsou takovým místem nenávisti, že tam nemá třeba Kristus, že by ho tam nepustili, protože přece jenom byl z Blízkého východu a to, co je z Blízkého východu, to tak no to vůbec už nemám komentovat, že kdo ví, co to je záč a podobně. Takže dejme na to pozor, prosím. Ono je to strašně extrémně těžké, ale když to religious trauma nechápete, tak můžete strašně umížit druhým. Proto říkám, když už čtete ty náboženské texty, máte je zasovaté. Svatost znamená oddělenost. Já nevím, proč bych měl oddělovat
texty jakéhokoliv náboženství. Třeba gnostici tohle nedělají. Jakýkoliv náboženský text, který existuje, gnostický, negnostický, biblický, nevědnický, buddhistický, hinduistický, všechny budu prověřovat, jestli mají nějaký smysl, anebo jestli obsahují demiurgovská a poselství, ze kterýma nechce mít společný. A to samé, ta poselství, která jsou taky demiurgická, která tvoří víry a věrouky a spirituality na strachu a nenávisti. A to je, prosím, tohle to je zaznamenáno i v těch samotných knihách. Já ten verš z toho Izajáše 45:7 stále budu zdůrazňovat, protože je naprosto jasný. No, podívejte se potom, když tak na to video o Biblii jako provokace a přečtěte si ten článek a zkuste na ní napsat recenzi. Obávám se, že dopadnete špatně, protože mnozí se ho snažili už ten článek nějak vyvrátit, všichni od toho utíkají, protože zjistí, že Alexander šel tak hluboko, že tohle to se moc vyvracet nedá. Samozřejmě pak si vážím těch, kteří dodrží to slovo, ale prosím vás, my jsme to nějak počítali, on to bral v tom anglickém prostředí, já taky já jsem to šířil v tom anglickém mluvícím prostředí, v tom českém a z 500 lidí se ozvou dva, který opravdu to dodrží. Jinak se ozve třeba 50 lidí a jo, já to vyvrátím, já to napíšu. Bible není provokace, nic se tam nedělo, Adam a Eva úplně všechno je v cajku. Všechny tím jsou na lidi. Ne, nejsou na lidi. Pak přijde ta agnostická, která říká, že člověk byl stvořen dobře, má v sobě tu boží iskru, může samozřejmě chybovat, protože v sobě má i to duševní, to tělesné, protože jsme tak nějak směsí všeho toho, takže chyby patří k tomu základnímu vybavení. Prosím, pokud mi někdo bude tvrdit, že člověk byl vytvořený jako dobrý a bezchybný nebyl, ale to, co nás dělá lidmi, je ta boží jiskra ze spiritu. A ta boží jiskra ze spiritu v sobě skrývá to tajemství rozkvětu, ten lotosový květ, který rozkvete do té nádherné krásy. A tohle to je to, co lidé potřebují slyšet. Byste ten to zrníčko, nebo to zrno, nebo to semeno, které dokáže rozkvést do toho květu lotosu. A když pro to uděláte maximum, tak ten váš život prostě bude smysluplně směřovat. Ale tohle nevystavíte na traumatu náboženském nebo na strachu z demiurgických náboženství. Na to zapomeňte. Pokud budete žít život ve strachu, tak nevybudujete nic. Ten lotos zavadne. Prostě stane se z něj. Prostě z černá odpadne. Rozbije se. A vy na konci budete vstupovat do té smrti naprosto rozpoluplně, protože budete muset jenom věřit v něco, co si nejste vlastně úplně jistý, je existuje. Ale já mám pro vás tu dobrou gnostickou zprávu, to skutečně dobrou zprávu, to Engelin, které říká, že ten skutečně dobrý Bůh, ten, který stojí mimo toho stvořitele a demiurga toho Jahvého, ten, který je na tom úplně nejvrchnějším nebeském pleromatu toho nebe, ten skutečně dobrý, ten spirit, o kterém se nemá moc mluvit, když k němu nemáte co říct, ale já k němu mám co říct, tak ten přichází za každým člověkem a vždy, když za vámi přijde spirit, tak vám otřese k tomu dobrému. Ne ke zlému, ale k dobrému. Takže existuje tam ten rozpřesk. Jako gnostik bych měl být pesimistou, ale mě gnostický názor a gnostické pohledy na svět vedou k tomu, že jednou přijde rozpřesk a přijde to světlo a vyčistí všechno od toho zkaženého, rozbitého vzorce. Já ten vzorec vám ukážu, protože ten je určitě dobré se na něj podívat jenom na ten vzorec. A budeme koukat na přednášku, že? A tady zase musíme
jako na to tu šílenou věc, 3, 2, 1 a běž pryč, to je samozřejmě blbosti. Tady, když si podíváte na ten vzorec, tak tady je spirit. My jsme teda podle těch demiurgických návrhů tady dole. A já chci říct jednu věc, že pokud si myslíme, že jsme tam dole, tak tam budeme, protože nás tam srazí to demiurgické božstvo. Ten je Aldabaoth, Yahweh, Demiurg, v tisíci podobách. To se nás přesně odkazují vždycky na to video o těch mých demiurgických náboženstvích a tom vysvětlení. Protože tam najdete třeba ten základ, jak toto pochopit. Ale na vrchu toho spiritu, v tom gnostickém kosmu, je někdo, kdo je skutečně ten dobrý a ten, kdo skutečně člověka pozdvihl. A jednou z toho vrchu přijde ten pravý rozbřesk. A všechno, co je dole pod těma vlnkama, to poškozené od počátku tou padlou Sofií nebo padlým Logem, tak očistí. Neočistí ho tak, že ho zabije nebo zničí, ale očistí ho tak, že ho očistí od zlého. Protože to božství, ten spirit nahoře, není ten samý Bůh, který tvrdí, že tvoří světlo a tmu. Není to ten Bůh, který tvrdí, já vytvářím světlo a tvořím tmu, působím pokoj a tvořím zlo. Zbavte se tohohle pohledu na Boha. Prostě takový Bůh není. Proč by takový měl být? Můžete se topit v tom religiózním trauma, protože budete zajít takových lidem jednoduchých náboženství. Tohle je prostě špatný. Na tom jsou postavení poslanci všechny křesťanské církve, všechny abrahamovská náboženství. Prostě je to o strachu. A nejenom z nich. Poslanci z toho květ těch abrahamovských náboženství vypadlo miliony různých odnoží. A každý den přibývají nové a nové. A říkám, dneska ráno otevřu samozřejmě Facebook, že koukám se nového, co se rozvíjí z těch mnohostických skupin. A hele, už jsou tam odkazy zase za nějakého, za nějaké božství, abych vám neříkal to, co není reálné, tak jsem samozřejmě ráno nemeškal, ale my se podívám, že už to budu tady uložené vlastně 23, tak a už to tady mám. A už tady máte zase první, jak byl vynalezen Ježíš, to byla jedna z těch věcí, ale ještě tam byl předtím. To samozřejmě pořád, jo, tady Matreja a Ježíš, jo, a teď už, a už máme zase nové náboženství, novou knihu, novou cestu, nový směr. Když si to přepnete, já se tady dovolím přepnout do češtiny, tak už tu máme zase, že už vlastně tvoří, že Ježíš a Matej a Kristus jsou vlastně dvě různé bytosti a že, a už tady máte třeba zajímavé půjči, učedník Ježíš před 2000 lety se jim stal jednou z nejvyšších mistrů v hierarchii, mistrem Ježíšem. Většinou současné doby žil převážně v Palestině, od roku 1984 však žije v Římě. Záměrem je, že se pokusí pozvednout křesťanské církve ve výstavu kristalizace a soupeření a bude tomu vyzván vést novou cenou církve. Doufá, že tak vyřeší mnoho rozporů a nedorozumění, které se objevily v podílu stádí ohledně jeho historické role a učení, které poté šířil a působil jako prostředek pro Matreju. A už máme další nové náboženství. Samozřejmě, když se podíváte na to, na čem je to postaveno, často kladené otázky, tak zjistíte, že vám zase někdo předkládá hotový výklad toho, jak máte všechny věci chápat. A zase je tu prorok Benjamin Graham a ten vám dá všechny ty odpovědi. Ne, nedá. Postaví zase další religiózní trauma. Když to řeknu smutně, tak denně vznikají různé věnouky a spirituality. Pořád do kolečka. Je to takový, až mi to přijde jako demiurgovský záměr, že jako prostě rozhazuje těma rukama ty náboženství, jako všechno,
zaplnit hlavně ty lidské mysli, někam polapit, aby byli v tom vězení spokojení. A zdraví. Tohle nevystřihnu, promiňte. Nečekal jsem to teď. Čekal jsem to na začátku, ale přišlo to teď, když jsem po 45 minutách. Asi dovolím si teda vysmrkat. To taky nevystřihnu. Omlouvám se, jsem člověk. Tak, no a teď se vrátíme k tomu hlavnímu tématu té smrti. Ono je dobré se mu vyhýbat, jako jo, ono to je docela příjemný se mu vyhýbat, ale ono vás dožene a já to téma, já jsem, mě byl připravený to nedávno, protože mám své čtenáře, čtenářky, posluchače, posluchačky, diváky, divačky, lidmi, kterýma komunikuju o náboženských věcech, protože samozřejmě na úrovni dobrovolnosti, jo, zásadně, protože dobrovolnost, co se týče náboženských otázek, je základní věc. To už taky hned poznáte, jestli k vám jde mluvnické náboženství, že takový člověk na vás bude naléhat, jako, ať rychle uděláte nějaké rozhodnutí, že na tom záleží všechno. Musíte udělat hned všechno. Musíte se bát smrti, musíte se bát, protože zítra už nemusíte být na světě a dneska umřete v noci, tak se musíte pomodlit hned a udělat všechno hned. Ježíš, to je něco hrozného. Ježíš i Maria by koukali, co všechno se zrodilo z toho. Co přinese? Jak říkají někteří, no možná ani vůbec ne, ale tak to je zase otázka jiná. Jo? Ale já klidně tady to řeknu, protože s tím nemám problém, nemám to religios trauma z toho. Všechny ty takové ty otázky, které se v křesťanství nesmí pokládat. Zaměřím taky zase nějaký díl, to je docela děsivé. Ale ono je dobré, jako když projdete tou tradicí, já nemám na ní žádné extrémní špatné vzpomínky. Naopak jsem tam potkal fakt skutečně lidi, kteří nás měli Ježíše vyslané ze strachu, ale protože opravdu to byl dotek spiritu a jejich vyznání vůbec třeba moc často nesouvislo právě s tím starým zákonem a učili se od Krista, učili se prostě od jiného Krista. Já jsem toho jiného Krista potkal potom vlastně v gnosticismu a naplno a to jsem si řekl, že to je úplně zvláštní, jaké konstrukty Krista můžete za život potkat, jo. Kristus bojovní, Kristus houbičkář, Kristus pekelný vyznavač, vyznavač smrti, Kristus, který vám vyhrožuje. Kristus, který musíte mít jako zástavu pro toho Boha, prostě zaplatit převozníkovi do smrti, aby vás vzal do nebe, tak zaplatit Kristem. Ne, nic z toho. Tak, my se vrátíme k tomu článku. Konečně. Byl lehký 47 minut bohatý úvod, to si myslím, že je dobré. Bylo tam jedno knížení, které nevystřihnu, nechám ho tam, tak mi to promiňte. A podíváme se na to. Já jsem teď právě dostal hodně otázek, co se týče smrti. Připomínají mi to lidé, se kterými mluvím otevřeně, co na to říkám, jak se k tomu postavit a podobně. Tak já jim posílám tenhle článek, protože to je článek, který je mojí reakcí na smrt a na gnostický pohled na smrt, protože jsem si sám musel odpovědět samozřejmě naprosto pečlivě, protože je to tak těžké téma, že to lidí ostravnozí taky vzniká. Už jenom když o tom mluvím, vím, že to blbý, jo, ale třeba pokud máte depresivní stavy, tak se nevyhnete v tom našem světě i takovýmhle věcem, že na ty věci narazíte a věřte tomu, že třeba strach ze smrti dokáže dostat lidi do deprese, do takové deprese, že prostě už rezignují na všechno a docela je to ubije. Takže já jsem reagoval na článek tady Sofie Falcon, nové vymezení pojmu smrti. Máte tam samozřejmě, prosím vás, zase pod video hodím odkazy jak na ten původní článek, tak na článek, kterým vlastně píšu tuhle tu reakci. Takže si to můžete přečíst celé.
to vymezení od autorky. Já jsem ho samozřejmě přeložil, jo? To znamená, že vy máte možnost si přečíst v češtině, ale i v té angličtině. Jo? Já to dělám obou straně, takže od začátku všechny ty věci čeština, angličtina, takže tady ta možnost je taky. Ten článek autorka teda z mého pohledu psala naprosto upřímně, je to její pohled vlastně na všechny ty věci. Nicméně ve mně to bylo úplně extrémně bouřlivou reakci, protože ta základní zkušenost, kterou autorka tam přidávala, pro mě je děsivá, že smrt se má brát jako přirozená věc. A já beru smrt jako nepřirozenou věc, jako nemoc, je potřeba odstranit jako nádor, který potřeba vyříznout, jako něco, co mě prostě nezajímá. Trpí tím, čemu možná říkal Nietzsche, Schopenhauer, vůlí k životu, vůlí prostě k tomu dál zkoumat, objevovat, existovat, vážit si života. A proto mě smrt připadá jako, že někdo mi krade tu možnost se rozvíjet. Do jaké míry mám pravdu, nebo do jaké míry nemám pravdu, já to nevím, prosím. Jo, nebo můžete slyšet odpusti lidi, že to děti, já to nevím. Třeba potom po té smrti to dopadne tak, jak já to mám v těch svých představách, že přijdu do toho obrovského sanatoria, kde se vlastně budeme léčit z toho pozemského života, ze všech těch traumat, protože a léčit nás bude Jung a Dr. Freud a další, protože to, co si přineseme z těch našich životů, je už tak dost těžké, že vlastně to nevzdál, je ještě těžší. A že nevím, jak to dostaneme z hlavy, aniž bychom zůstali sami sebou. Jo. Jako kdyby došlo k nějakému potom velkému resetu, protože my nejsme do nekonečna schopni mít v sobě všechny ty životní zážitky. A i přesto, že trpím třeba díky některým nemocem třeba ztrátu na paměti, tak spousta těch traumatických i těch náboženských zážitků se do člověka zapsala. Ty životní samozřejmě taky. A ty vedou samozřejmě k depresi. Do toho se ještě přidejte jako teda tu náruč té smrti a ten život je zaručeně depresivní a depresi, jak víme, nás napadá na to nejhorší a hlavně nám to bere tu bůli k životu. Ale jak říkám všem, kdo trpí třeba takhle, dodržujte posmát všechny léky, které máte a hledejte bůli k životu. Hledejte vždycky ten 101. důvod k životu. A hledejte vůli k životu, jděte tou vůli k životu. Možná, že zemřel ten abrahamovský bůh, ten, kterou Nietzsche nazval, že zemřel teda ten bůh, že zas zemřel konstrukt boha, který nemá smysl ve 21. století vůbec vyznávat. Takže tenhle konstrukt boha, ano, z mého pohledu zemřel, protože nevím, jak vy, ale já nemám opravdu sebe menší zájem vyznávat Boha, který mi řekne, já vytvářím světlo, tvořím tím, působím pokoj a tvořím zlo, já Hospodin konám všechny tyto věci. Nech si, Hospodine, prosím, toto pro sebe. Ty sám si musíš ujasnit, jestli chceš tvořit dobro a ne zlo. Ty sám si zodpovědný někomu nad sebou. Ty nejsi ten jediný. Řekli ti to už ti vyšší nade mnou a říkají ti to i teď ti mostici ze spoda. Nejsi vyšší. Jestli o sobě říkají, jestli žárlivý, že stínáš pokolení do budoucnosti tisíců a tisíců a tak. Přestaň s tím vyhrnout. Tohle to prostě není pro člověka. Religiostrana nám říká, že si to máme bát a máme stejný strach a mám prostě se klanit a škřený. Někteří se ohýbají tak, že prostě už mají kolena otlačená a neustále leží před tím božstvem a ten poslanec, ten dobrý, ten spirit z mostického pohledu, ten druhý, co nám ukázal na té mapě, ten je tam nahoře. O takovou věc myslím. Protože ten dobrý nemá žádnou chybu v záměrech ani ve své vůli. Na to bych vám doporučil z gnostického hlediska. Já už teda jsem si dokončil i kompletní překlad a kompletní průvod vlastně ty partitního traktátu, čili tří dělného traktátu bez jména.
A myslím si, že je to jedna z úžasných věcí, které si můžete za A i poslechnout a za i přečíst. První část přeložil pro magistr Kozák. Já jsem si dovolil udělat překlad z Eklezie i Gnostiky z angličtiny, ale když si budete chtít opravdu přečíst nebo proskoumat ty partitní traktát, tak máme jednu krásnou věc, máme ho namluvený. Ten vidíte i v tom mém veřejném profilu. Tady to je můj neveřejný, ale traktáty na poslech tam uvidíte. A tady je právě namluvený třídílný traktát veřejména s přepadu magistra Jana Kozáka. A to je, prosím vás, opravdu koncert gnostické lásky a toho gnostického pohledu na život. A toho vztahu k otce a syna a toho, co přináší syn. Takže doporučuji naprosto. Nevystřihnu, to jsem člověk. Ne, mohl bych, ale je to zbytečné. To bych stříhal podnice, to bych stříhal všechno, ale to nejde vydržet. Třeba mluvím 45 minut bez nějaké chyby. Teď už mám 55 minut. Tak, jdeme k tomu dopisu. Nedávno jsem uveřejnil v českém překladu přijatý článek, samozřejmě po mezi autorské domluvě od autorky Sofie Falcon, nové vymezení pojmu smrti. Tento článek je velmi těžké číst a opravdu jsem si musel sáhnout až na dno, abych ho přečetl celý. Ne, protože by samotný článek byl špatný, anebo že byla autorka Sofie Falcon snad napsala nepravdivě. Autorka článek psala ze svého poznání a předala upřímně kousek sebe ostatním. A to je v tento čas úplně jiné poznání než moje vlastní. Ale právě proto se záměrně vystavuju tomu, abych četla vnímal i to, co nezapadá do mého současného myšlení. Nedělám to proto, abych sebe týral, ale cílem je naopak své myšlení prověřil jako pravý novognosti, který má pochybnost za sličnou dámu, která má v mém myšlení původné první místo. Jako gnostik si vlastně ani nemůžu dovolit myslet nějak. Musím sám sobě nastavovat tisíce forem různosti v myšlení a prověřovat sám sebe. Jestli to, co cíleně kážu druhým, také dělám já sám. Prosím, přečtěte si její článek sami, je to buď možné najít v angličtině nebo u mě v českém jazyce. V článku jsem napsal na svém webu úvod a ten chci nyní doplnit do ještě vyhrocenější verze než ta původní. Proč? Protože tím přesně mířím šípem do onoho tabu, o kterém se nemluví vůbec, nebo zmínka o něm ve slušné společnosti by znamenala vyloučení z člověčenství, které se obává jen myšlenku na smrt, pustit na okamžik do svého myšlení. Já tady přepnu na další video, které si pustíme. Zase musím pustit zvuky plochy a zase se připravím tu další polovinu, abych to dokázal. Polovinu to už nebude, už to bude třetina. Ale i tak to téma stojí za to, i kdyby bylo delší, vy se můžete pustit jako podcast, jo, což je nějaký věc. Já si to stejně pouštím taky, protože já to dělám i pro sebe. Já to teda tady jako nikomu neříkám, jo. Ale já vlastně tím pádem mluvím sám k sobě, jo, protože já si to musím taky vyjasnit. Mě ten Josef potom z té obrazovky rozčiluje, takže mluví o tématech, o který by neměl mluvit, jako takovou otevřeně. Nevím, si to s tím ještě vyřídím. Takže to pustíme. Tady to máme nastavené, takže můžeme zvuky plochy. Já budu doufat, že nám do toho zase nebude klouzat ten náš pes štěky, no tak musíme bohužel přežít tady nějakou video reklamu, která bude pryč. Protože vám pustím klip Vladimíra Mišíka jednou a to je klip, který mě se strašně líbí. Zvláštním vydání, nikdo mi s růžemi nepřijde psát. Pomlčí důstojně,
klasici svázaní o tom, co brzy už musí se stát. Neschoří hvězdy a nevyschnou rybníky, v ulicích nebude Dixieland hrát. Kdo pak si všimne, vždyť svět je tak veliký a třeba zrovna teď má se to stát. Jednou tě potkám, vím to jistě, nevím jen kdy a na kterém místě. Ať si klidně říkají, že nevím o životě nic. Možná se to stane zítra, možná, že až za měsíc. Možná zrovna teď na tomhle nároží na mou horkou tvář svou ruku položí. Setkání. Někdo snad začne se potouchle smát, až mě na ulici políbíš do dlaní a řekneš, že se to muselo stát. Jednou tě potkám, vím to jistě, nevím jen kdy a na kterém místě. Ať si klidně říkají, že nevím o životě nic. Možná se to stane zítra, možná, že až za měsíc. Možná zrovna teď, na tomhle nároží, na mou horkou tvář svou ruku položí. Noviny nevyjdou ve zvláštním vydání, nikdo mi s růžemi nepřijde psát. Pomlčí důstojně klasici svázaní o tom, co brzy už musí se stát. Takže to byl Vladimír Mišík. My se vrátíme dál tady pokračování toho článku. Takže já začnu číst rovnou ten editorský úvod. Editorský úvod od Josefa Šok článku od autorovi Sofie Falcon. Nové vymezení pojmu sdílím jako výzvu, osobní výzvu hlavně k sobě. A věřím, že nejsem asi v současné době jako jediný, který vnímá, že česká obecně lidská, domnívám se společnost, má otázku smrti. Ano, schválně píšu smrt velkým S jako velké tabu. Mezitím mě má přímá zkušenost pronásleduje a to už jenom z toho důvodu, že jsem se s ní, s paní smrti či pánem smrti, už několikrát v životě setkal tvářím v tvář. A nakonec dospěl tímto přímým poznáním k tomu, že život je úžasný a jen smrt mu stojí v cestě jako jeden z velkých nepřátel. A tak se smrtí zápasím, jako novokřesťanský gnostik ještě o to více, že mám pocit, hluboký pocit, hlubší než všechny studny na světě, nebo hlubší než mariánský příkop, že se děje něco špatného, když se nám všem dokola stále opakuje, že smrt je něco přirozeného. Ne! Křičím jako gnostik. Už dost přestaňte všichni lhát. Nepřetvarujte se. Smrt je ve skutečnosti výsměchem životu. Skutečně svobodnému životu. A musí být poražena. Na smrti není nic přirozeného. Nic smysluplného. Jen odrazem poškozeného a deformovaného vesmíru, ve kterém se děje cosi zlého. Příklad jsem uvedl v mém novognostickém pojednání, nazvané Zjevení archandělů. A budete na ní mít samozřejmě odkaz pod videem. Takže se občísí jak v angličtině, tak v češtině.
Součástí, jo, tady mám ukázku z mého románu o smrti a životě. Mars, mé věčné trápení, mistický román, který je samozřejmě možnost si přečíst. Je zde i na webu uveřejněn kompletně. Myslím, že ale byl v angličtině plně. Takže v tomto románu je i pasáž o vzepření se smrti, kterou vám zacituji. Obě hlasování podle pravidel korporace proběhla i hned, a nejenom, že zbavila stávajícího ředitele všech kompetencí, a také dvou členů rady, tak v několika minutách poté byla svěřena řádným hlasováním plná moc v Tesle do rukou Armanio Muska od Radoviče. Ten se po převzetí moci postavil před radu a radě korporace zvěděl v následujícím projektu, co považuje pro Teslu za podstatné. Přes všechnu moc, kterou jsme doposud získali, tak se nám nepodařilo aktivním biohackingem změnit cíleně člověka tak, abychom stvořili člověka k obrazu Boha, Boha, kterým budeme o svém mluvnosti nakonec my sami. Nastavíme poslední výzvu smrti a postavíme se před její dům, budeme vší silou dobývat její dveře a až je rozbijeme, tak náš cíl bude jasný. Vyrveme jí srdce a na jejím dostupaném srdci vstoupíme do nové etapy lidské evoluce. Tu však uklonil se, ukázal a výsměšně k nebi nebude už řídit ten dávno ztracený Bůh. Zřejmě sídlící mimo náš vesmír, ale my sami lidé nejsme ti, kteří budou z ní, protože k tomu prostředky, aby trvalo stvárne. Takže my jsme přece stejně jako mnohokrát v minulosti Tesla. Ozval se potlesk, vášnivý potlesk, který Armani Musk opravdu vyčítal a v tuto chvíli posiloval k práci, o které se domníval, že bude schopen dožít se její realizace. Viděl, že toho nenechá, dokud sám neskončí na druhé straně a jeho smrt nepřinese novou naději. Pro začátek pouze pro vyvolané. Ne jeho smrt, ale jeho život nepřinese novou naději. Pro začátek pouze pro vyvolané, které on sám učí v vnitřním okruhu Tesly. A co bude mezi tím, mu bylo jasné. Cítil to války, ohromné, dlouhé války, která krev posedlého ponese k Marsu i Jupiteru a na každý kousek půdy či vesmírný jménem kovů, po kterém se nyní prochází člověk. A nakonec se mu dost líbilo upřímně, kým se skutečně stal, byl vládcem loutek, které jedno po druhé mohly donucovat provedení svých záměrů. Tohle je poslední úryvek, ukázka z mého románu Mars, mé věčné trápení. Podobnost k Tesle čistě náhodná, podobnost k Musku čistě náhodná. Odehrává se tento román v budoucnosti a zahrnuje dva 300 letou historii Marsu od osídlení člověkem a samozřejmě budou se dít zajímavé věci. Tak, na druhou stranu přiznávám, že i ve mně křičí i další část mé gnostické duše a její sestra pochybnost. Moje gnostická první dáma mi zvyšuje mocnostní. Abych jen tak jednoznačně kategoricky až extremisticky či fanaticky neuzavíral téma smrti. Zatím mi sice i ní mám jako nepřítel známý tvář a to, co se mnou dělá, když se potkáme tváří tvář. Tehdy, když končí něčí život, ať člověk, či zvíře, či rostlina a začíná prázdnota. Život se tak změnil na základě gnostického pohledu na malé sanatorium, kde je moje duše proklepávána ze všech stran naprosto protichudným pochopením smrti. A jedno z těch pro mě není to protichudné pochopení nezdílím, ale zároveň toto sdílení, já už teď to zpochybňuji, vím, že zatím mě nikdo a nic nemůže přesvědčit. Zároveň to v doublethinku popřu jako gnostik, že se mýlím k tomu, že jsme tím skutečným osobním nepřítelem. Společným společným pánem klamu. Ale končím jinak tento úvod. Jelikož jsem pochybující gnostik, v tom je má výhoda. Můžu mít totiž chybný pohled, ale zatím si myslím v hloubi duše to, co si myslím. Ale pochybnost je vždy přítomná jako největší přítelkyně ve světě bez dotyku božství v takzvané černé železné pasti času, černém železném vězení. Poslává černé železné vězení, tady mám panučíně Black Iron Prison, já budu říkat radši černé železné vězení, je v doslovném pojetí černou železnou pastí času, vytvořenou Demiurgem. Tohleto je názor Filipa Kindreda Dicka, což je jeden z novodobých gnostiků. Takže černé železné vězení je černou železnou pastí času vytvořenou Demiurgem, aby zabránil procesu přenosu i následného šíření živých informací.
významným nositelem černé železné vězení ve světě je jakákoliv forma totalitního státu určená k zotročení člověka. V tajném kódu nazývaná říše, například Římská říše, Sovětský svaz, Třetí říše, teď třeba Ruská říše, které nakonec dostala udupe vlastní obyvatelstvo od života přeměnou na stroje. Černá železná věznice je Pildikian gnostický koncept všudy přítomného systému sociální kontroly, který je postulovaný v traktáte Scriptica Scriptura novognostika spisovatele Filipa Kindreda Dicka, PKD, shrnutí nepublikované gnostické exegezy zahrnuté do Valis. Dick napsal jednou Vlacinem scifirován, jsem narazil na dokonalý popis černého železného vězení a zasazení do daleké budoucnosti. Takže pokud jste překryli minulost, starověký Řím ve současnosti, Kalifornie ve 20. století a překryli z ní vzdálenou budoucnost světa mého románu Kajtana Jezdy, řekl policista, tak jste dostali koncept říše jako nadčasovou nebo transčasovou konstantu. Každý, kdo by tam kdy žil, tak by žil doslova obklopen železnými zny věznice. Všichni byli uvnitř a nikdo z nich by to nevěděl. Toto je prosím vás text, který pochází teda z Fildikian gnosticismu, což je novodobý gnosticismus, takže z toho máte možnost taky načerpat. Je zase odkaz na český i na anglický text, jo, kde to můžete pochopit. Ale to je Fildikian gnosticismus, je jeden z těch gnosticismů, které mě oslovují a myslím si, že je hlavně vázán na spisovatele sci-fi Filipa Kindreda Dicka a na jeho zkušenost 27.4 byl exegesis. Jo, takže to je docela doporučení, to samozřejmě uvedu ze stránky pod tento článek, pod to video. Tak, aby jsme to zakončili, tu hlavní část, protože už máme čas krásný, 1:11, to je pěkný. Dnešní článek či kázání, je mi úplně jedno, jak si to pojmenuji. Nechám posvaté žádným člověkem neřízené sítí internetu přenést do celého světa. Abych vyhlásil, že i přesto, že mě smrt může každým okamžikem klidně dohnat a že nadpis článku 99 ke smrti, ale jak má gnostik mluvit se smrtí, je extrémní výzvou hlavně ke gnostikům. A ve jich těm lidem, co si skutečně začali klást všechny otázky, které slušná společnost považuje za tabu. A tak slyšte mu lidi řek smrt, či jako paní smrt, či jako pan smrt, či prostřifisty smrt, je nepřirozeným soupeřem. Je poslem rozkladajícího se a hnícího vesmíru, který už právě teď není dobrý místem k životu. Možná kdysi byl. Na smrti není nic a nikdy ani nebylo cokoliv přirozeného. Je to lidský nepřítel společně s falešným pánem klam. Všechny mýty světa, které smrt považují za přirozenou, to činí jen ze strachu. Strachu, který říká, že tomu, čemu se můžeme postavit, se musíme ze strachu klanět. Přirozenost smrti je tak stará, dobře zaobalená lež, která se uměle balí do všech náboženských a spirituálních obalů, ale aby alespoň navenek se dalo nějak existovat. I když jen zpřímený člověk, živý Adam, řekne pravdivě smrti do očí. Neznám tě a nikdy tě nechci poznat. A nelže mi do očí, že tě někdo poslal, abys mi donesla konec života. A když dozní kázání, tak vrahany zahrají pohřební píseň a domy si zas a zas znovu tisícká vstupí nezodpovědná otázka. Mám už jen 99 dní ke smrti? A nebo jak má mluvit gnostik se smrtí? To je těžké téma. Myslím si, že jsme si dali docela těžký náběh a já si myslím, že tohleto téma, pokud se mnou projdete až nakonec, tak vám poděkuju, protože tohle téma je osudové téma, je to religious trauma, je to něco, z čeho lze mít depresi každou vteřinu v životě a nikdo vám na to nedá srozumitelnou smysluplnou odpověď. Všichni se tomu budou vyhýbat. A když už třeba v těch náboženstvích budou mluvit o smrti, to spojí s tím právě s tím vydíráním toho, že ty musíš něco udělat, aby si spojistil po smrti svůj další existenci. Aby si spojistil dobré a zlé, co se s tebou bude dít dál. Aby si spojistil, kde skončíš, aby si
skončil mezi těmi vyvolenými, mezi těmi, kteří budou v tom zástupu těch spasení, kteří se budou kleněn Bohu a křičet sláva. A já to nemůžu říkat teda to, ale já, protože nechci chválit Jahvého, takže nechci říkat tomuto slovo a nechci chválit Jahvého, takže nevidím k tomu důvod. A má to ze mě udělat okamžitě člověka, který po smrti automaticky skončí ve velkém trápení a bude se trápit navždy? Posláš koncept věčného trestu. Já to zkoumám a přemýšlím, kde v kterém okamžiku se v kterém náboženství vynořil věčný trest. Protože když něco spácháte na zemi, tak dostanete dočasný trest za to, co jste spáchali v té výši, ke které to odpovídá. Takže když někdo někoho zabije, tak tím pozemským trestem je třeba v Americe až vlastně ten trest smrti, anebo že dožívání v tom vězení dokonce. Ale proč my to taky nějak neřešíme, že jo? Je to děsivé. No, dneska ta rýma pro nás bude děsivé, ale já to nebudu. To mi to vlastně někdo může napsat. Máš tam frkání, jsi nedokonalý. Jsou lidé, kteří nefrkají do svých lidí. No, tak já jsem asi jsem člověk. Téma smrti je naprosto šílené, děsivé. Já vám teď pustím zase na poslech jedno video. Zase mi to prosím odpuste. Je takové děsivé a v tomhle čase i pro někoho to může být nepříjemné, je úzké, ale je to právě z toho exilového pozadí té mládeže, která nevidí jakoukoliv perspektivu života v tom Rusku, takže prožívá ten vztah té smrti trošku jinak. Natočili samozřejmě tomu určitý klip, který je plný opravdu naprosté odevzdanosti tomu, že nemají šanci prožít ani normální život. Takže zkuste se teď chvilku vymyslet, pustíme si video. Je drsné zase, kdo nemá rád drsná videa, tak nedoporučuju, ale když už, jestli jste dokoukali až do posud, tak si myslím, že tenhle klip zvládnete. Já když ho pouštím, vždycky na to upozorním předem, protože pořád potřebujeme upozorňovat na to, že tyhle věci nám můžou ublížit, ale já to nechci. Jenže tomu stejně nezabráníme. Takže já se musím přepnout samozřejmě, tentokrát to nebude láska vítězí. Já se přepnu do svého zlatého výběru hudby, ale já se musím přepnout do svého jedního, jo, tam byla ta hudba, že jo. Celý první hlavnický, já to musím říct své oblíbené Nosferatu z Déta, Kivolandu, Beatles, tam jsou ukrajinské věci, a pak tady mám samozřejmě Beatles, samozřejmě hlavně Beatles všude, to je aspoň to, pak tady mám ty ruské, takže to je on. Takže teď ještě nevím, jak to bude začít, když tam ty tuky nebudou, takže prosím, já se to vezmu na začátek. Jenom zkontroluji, jo, zvuky plochy nad dou, takže zkuste se zaposlouchat, já si do toho budu papírovat, když tak je to z kanálu Rus, doporučuji, jsou tam velmi zajímavé věci na poslech, takže doporučuji. Tak. Я иду по городу в черном худи, потопишь на холод на свете.
na mene smotrit Sára Sýja. Pusta Karim, pusta Karim. To je já uděl za to rostinu. Pusta Karim, pusta Karim. Na mene smotrit Sára Sýja. Pusta Karim, pusta Karim. Takže to bylo video, které nějak zakončilo to naše hlavní téma 99 dní ke smrti, naběh má ten hostek mluvit se smrtí. Na tohle video můžete reagovat určitě svojí nějakou odpovědí. Můžete mi dát nějaké své odpovědi. Když je natočíte, bude to ještě lepší. Docela rád vidím upřímné tváře, točí do očí, nebo si o tom můžeme popovídat na kanále u Badatelé z podstaty, u Františka Balie, který nám umožňuje vést nějaké takovéhle rozhovory o duchovních světonázorech. A myslím si, že téma smrti tam ještě nikdo neprobíral. A zase téma na náboženského religiosa téma taky ne. Protože to jsou témata, kterým se všichni vyhýbají. Můžete mít nějaké depresní stavy, může vám být úzko, můžete mít PTSD, můžete mít sami nějaké problémy. A to jsou všechno témata, která tohle tomu nepřispívá jakoby k optimismu. Nicméně, pořád, prosím, já to chci zakončit dobře. A já jako gnostik s tou boží jiskou spiritu v sobě, a s tím, co jsem zažil jako dotyk spiritu, jsem zažil naprosto neomezenou lásku, bezpodmínečnou lásku. Lásku, která nesoudí, lásku, která přináší dobro. Očistuje to zlé, které my sami očistit nedokážeme, aby můžeme si poradit. A přijde nám naopak zase zvrácené říct, Ježíši Kriste, vezmi to na sebe za nás. Obětuj se. Už se obětoval jakoby v těch dějinách, že jo? Ale pořád se to bude jako přítomný okamžik. A já si tím, že tohle řeknu, pojistím tu budoucnost tomu nebi a budu to mít zaručený, budu to mít v kapse, budu mít jízdenku. I kdyby to přišlo k přesnosti, že si fakt všichni podvěděl mít jízdenku, do nebe a že prostě to je děsivě, že jsme spíš takový, to nechci říct vezlim, ale prostě, že jestli to fakt pojišťujeme, posíkrujeme, aby jsme měli tu jistotu, a tak to se mluví jakoby v těch křesťanských kruzích, o tom, jak to říkal i Rombel prostě. Jakoby nás ten vnější zachránil před Bohem. No já věřím tomu, že on nás zachraňuje před tím Bohem. No, protože pokud ten Bůh řekne, já vytvářím světlo a tvořím tvůj působí pokoj a tvořím zlo, já Hospodin konám všechny tyto věci, tak Ježíši chrání před takovým Bohem. Já si nechci nic společovat.
Já nechci mít nic společného s někým, kdo tvoří vědomě zlo. Já jsem potkal lidi, kteří tvořili vědomě zlo a co to s lidmi udělalo. Zažil jsem lidi, kteří tyhle věci přesně dělali, tvořili zlo. A jestli takový má být i božstvo? Božstvo, které reaguje na Joba po té, co mu způsobí svým souhlasem satanovi, jestli s ním může dělat, co chce a hrát se s ním, co chce, mu způsobí to extrémní zlo, tak na konci ho jako chválí. Dobrý, vydržel si zkoušku, tak seš můj, nejseš toho satana. To je naprosto neskutečný. Ten Job, když to takhle vezmete, to je přesně to, co nenávidíme. Představivosti, že si s námi někdo hraje na šachovnici jako příběhem. Jako osobně já vnímám příběh toho, co udělal Bůh se satanem Jobovi, starém zákoně, prostě jako hraní si se špinavým hádrem, co ten může umí a co chci. A člověk není špinavý hádr. Člověku je podle gnostických nauk boží jiskra, která je základem toho rozkvětu. Toho rozkvětu, toho lotosového květu, do té krásy, do toho života. A to, ten lotosový květ čeká, že přijde rozbřesk. To očištění od všeho zlého. Ale že to bude platit i pro ten náš vesmír, náš univerzum. A ne na nějaké nebe, někde daleko od nás. Ale na tento univerzum, na toto univerzum, ve kterém žijeme, přijde rozbřesk sem. Že na konci těch časů přijde rozbřesk sem. A to musí být tím hnacím motorem. A nejenom strach z Boha a pojišťování si Boha na to, aby nás po smrti zařadil do té správné kolonky. Tak stojíme před tím svatým Petrem v jeho brány. Křesťan, nekřesťan, co seš? Gnostik. A kdo jsi ty? Já jsem svatý Petr, já jsem šéf té římské církve, ten první. Kdo jsi ty? Petra! Já jsem ten, na kom byla vystavena. Tak si to, milý Petře, zbal, aby se někam s tím uráčet, někam jít. Mě tvé knihy života a smrti nezajímají, protože jsem gnostik. A ty sloužíš něčemu falešnému, pokud sloužíš tomu, že nutíš lidi, aby si vybírali cestu do nebe jenom ze strachu. Aby to byla ta pojistka. Ale všechny ty pohádky končí vždycky krásně, že je to dobro zvítězí nad zlem. V životě to cítíme často obráceně, že těch traumat je možná někdy třeba nakonec tolik, že si s nimi dojíme rady. A já to nebudu zakrývat, prostě setkám se okruhu mých nejbližších, mých přátel, kamarádů, kamarády, ale je sobě samém. Přesně s těmi traumaty, za kterými bojují spousta lidí. Někteří si to samozřejmě pojišťují tím, že si někam upíšou, někam přihlásí se a odříkají ta vyznání víry a mají to jasné, že skončí v tom dobrém. Ale tohle ta cesta není. Takže téma smrti máme za sebou. Je to jedno z takových těch extrémních témat, kterým se slušná společnost vyhýbá. Já budu doufat, že této přednášce se nikdo vyhýbat nebude a naopak mi řeknete to, co si myslíte, já upřímně. Kdybyste si o tom chtěli popovídat upřímně i třeba o tom rozdílu z trauma a o tom, co se dá zažít v různých náboženských společnostech, pak můžeme právě nabrat tohle podstatové vzdělo. Tento kanál, který sledujete teď, pokud se díváte na toto video, tak to je kanál, který jsem si výhradně vyhradil. To je krásný. Výhradně vyhradil jako své gnostickou takovou tu hlásnou toubu, kdy už samo to, že se zabývám těmi tématy, které probírám sám sobě,
snaží vykročit. Ne, Schopenhauera nechceme, ne, jsem chtěl zpátky na své stránky YouTube, ale asi to není tak jednoduché, jak jsem si to tam připravený. Jmenování, tak tam musíme přes, jestli to nechce hledat, že máme, tak máme výhodu. Tak když jste dělal v stránku info kvůli sobě, takže vím, že když se klikne na kanál, tak to tam najde. Dobrý večer. Takže tady najdete potom všechny mé videa, poznáte, kde je tam můj oblíbený playlist, najdete tam přednášky a moje i ty, které jsem měl na různých festivalech. Tohle jsou moje přednášky teď od ledna 2023. Mám nějaké dobré plodné období, ale to vychází z toho, že přichází nějaká mání, což je dobře. A pak tady jsou teda přednášky i z diskuzí na badatelé z podstaty, kde se diskutuje naživo i s panem magistrem Kozákem, je v takovém styku, ale mám tu i přednášky transhumanismu z Tesla, pan dystopie, jako realita našeho 21. století. To je taky 1:12, jo, před živým publikem naprosto úžasný. Ty před tím živým publikem samozřejmě jsou taky zajímavé, no, to nábude v těch Filipa Kindery, Rebika před živým publikem taky krásný. Takže doporučuji se podívat i na tyhle věci. A samozřejmě ty moje všechny přednášky můžete komentovat, můžete k ním napsat, co chcete. Já si každý komentář počítám, má smysl. Vy si je pročítejte taky a doporučuji vám zkusit opravdu o těch věcech přemýšlet do hloubky. Můžete si to pouštět jako podcasty. Je to ideální stav. Když u toho usnete, tak si to pustíte znova. Mně se to stává často. Nicméně dokonce jsem takhle samolíbý, že si sám sebe pouštím, abych si poslouchal, jestli sám nemluvím nesmysly a jestli opravdu prezentuju to, co chci prezentovat. Ale když se mi to nelíbí, tak přemýšlím o tom, jak to rychle přetočit. Já byl jsem upozorněn třeba na kvalitu těch videí a na nějaký neprosti, které jsme mi tam... Tak říkám, v tom jsem trošku amatér, takže si s tím trošku hraju, ale každé to video prostě bude kvalitnější a kvalitnější. Snažím se o to dát mu nějaký víc smysl. Takže dneska končíme se smrtí. Tomu tématu já se věnovat nebudu, pokud nepřijde nějaký další podmět. A těm, kteří mě k tomuhle tématu dovedli se mu věnovat takové otevřeně, děkuju, i když teď jim to nemůžu říct osobně, ale pošlu jim svůj video odpověď, protože to má smysl. A když mi budete chtít napsat, máte velké množství možností kontaktu. Ideální poslanost, pokud chcete komunikovat, tak je na to nejlepší moje neognostická komunita, kde teda jsou i lidé z zahraničí a komunikuje se tam docela dost o těch těžkých tématech a jsou tam různé články, příjemné, nepříjemné, je toho spousty, je potřeba takový diskutovat. Jo, neognostická komunita, je to prostě úžas. Já jsem teda myslel, že si zavřu skupinu a že tam jako bude jen to české publikum a že mi tam nebudou chodit ty lidi jak moc, že to bude jen takové komunnější diskuze, ale teď jsou z toho celosvětové diskuze a já dostávám celosvětové otázky a odpovědi a dostávám takový pecky od spiritu, že koukám, co všechno lidi dokážou vědět, že opravdu si říkám, že teda nejsem dokonalý. Ještě prosím vás, vždycky ještě na závěr toho upozorním, všechno, co jste slyšeli ode mě, všechno, co jste ode mě vnímali, všechno, co jsem tady řekl nebo pustil, tak jsou pouze má vyjádření. Nejsem poslem žádného božství, nejsem ani poslem spiritu, nebyl jsem ničemu takovým vyzván, je to moje osobní reakce, to znamená, že je naprosto spochybnitelná, jsem gnostik, to znamená, nejsem ten, kdo vás přesvědčuje o tom, že mám naprosto všem pravdu. Takže s tímto chci to zakončit a přeju vám příjemný poslech. Pokud jste to se mnou vydržel až nakonec, tak mi napište, co si myslíte a upřímně. Klidně vy vynadejte, mě to je jedno. Já to mám rád, že někdy z těch negativních reakcí člověk vyčte to, že se strašil opravdu do takového toho tabu,
bodu, do kterého se neměl asi trafovat, ale já s tím nic neudělám. S tím jsem si musel vyrovnat. Já si to vlastně tvořím, tohleto video sám pro sebe. Je vlastně takové utajené. Jo, ještě jsem tam chtěl připojit ten testament, až zemřu, tak moje tělo spálte a vysypejte do řeky Labe, ten popel, plus aspoň tomu moři. Tak, teď jsem do toho konce řekl i svůj závěť, tak je to úplně dokonalý. A tohle to pustím do světa a uvidím, co to udělá. Mějte se pěkně a naschránu.